Čau, já jsem Steak, vítám vás u novýho dílu Shakea a Fidgeta a borci. Teďka to rozjedeme na plný pecka, víte co, protože tady máme pro mě Epic Week, cože teď jsem slyšel o epickém víkendu jsem samozřejmě slyšel, ale každopádně, dneska to pojedeme na plný pecky, ale první věc, co uděláme, budou mazlíčkové a to z jednoduchého důvodu, protože proč ne? Tohle to bude trošku jiný video, než dělám Epic klasicky, protože jinak v Epicu, what the fuck? V Epicu dělám většinou to, že jenom jedu zbrojírnu a čarobchod, ale tady udělám všechno, to znamená, že kromě Epicu, kromě čarobchodu a zbrojírny půjdu samozřejmě potom ještě na podzemka, takže aspoň že tak. OK, borci. 294, jdeme rovnou asi do čarou obchodu správně. Co budeme sbírat, co potřebujeme? Tohle mám nový, takže to nepotřebuji, ale lehce prsten by se mi hodil novej. A možná i náhrdelník, ten by taky mohl být novej, koukám, takže nový zboží se určitě najde. Jdeme hledat. Hele, hnedka první je 295, nebo 395 bez díry. Co mám vůbec tady? Tady u toho mýho. 323. To by byl velký rozdíl, ale tam není ta díra, ale já věřím tomu, že tam toho ještě spoustu padne, takže to nechám být. Tak, ty 10, dobře. Hele, mám jich 99, měl jsem jich 98, já si to napíšu. 98 písků. Tady mám napsaný, útok, mám tady napsaný život, mám tady napsaný level, kdyby náhodou se to zbláznilo. Takže tak, a jdeme hledat tady epic nějaký. 329 všechno a to je nějaký popcorn, to vypadá hodně dobře, ale škoda no, tohle nechci. Zase inteligence, tak pojď, hele další. 394 bez díry, myslíte, že tam najdu na 300 ty s dírou? Ale jako nestojí mě nic. Nedostatek zlaťáků, 7 mil, já mám nedostatek zlaťáků? Aha, tak to jsem nevěděl, tak to sorry. Tak to si musím nazbírat zlaťáky. Tak to jsem netušil, já myslím, že mám zlaťáku jak srček. A vonuny. No tak to sorry, tak to ještě rychle pojedem zlaťáky. Tak. 8 milionů. Tak, další úplníče. Hoši. Tak to jsem myslel, že mám kdo ví kolik peněz, já jsem to nekoukal, upřímně. Já jsem si nebyl jistý. Ale jako čekal jsem, že mám teda víc, ale jako že nestojí žádnou houbu a stojí jenom zlaťáky, tak to je hodně dobrý. Tak. Tam ten předtím, ten oběd, to jsem ani nekoukal, jestli nestál náhodou nějaký houby. Tady teď se koukat budu a budu si je dávat, abych si je pak mohl házet do toho, že jo, do záchoda. Tak, milion zlaťáků, to se hodí. Tak ještě něco nazbíráme. 700 tisíc, všechno se hodí, já to prodám ještě tohle. Tohle taky prodám, kde seš, tady. Hele, beru tě, kdyby náhodou tak jen tak, protože seš jenom za zlaťáky. A vás hodím ještě tady do mazlíčků, kde jste. 31, 32, 33. No, tohle si tam nechám, jdem dál. Tak to je ono, tak to je dobrý. Hodíme tohle, další, ty budu házet vždycky, tak, chce to zase nějaký epic borci, ty vole, dva rovnou, jo. No tak, teď ale by mohlo už něco padnout. Kolik vůbec stojí jeden, 200 tisíc, tak to je v pohodě ještě. Za 15, nechci za 15. Oh, 330 všechno, 15 zub nechci. Ale padnou, což je fajn. Tak, dál. Ty vole. No tak. Pojď, potřebuji nějaký dobrý epiky, brácho. 327 všechno. Nechci za 15. Já tady mám. Ten nejlepší o 20 už v základu, což je fajn. Tak, pojď. Za 15 nechci. Ty dva rovnou. A další, to je dalšího 750 000 pryč. 395 s dírou, ty vole, 394 bez díry. No, kolik stojí díra? Díra stojí 25, ne? 25.
Tak já jsem si fakt myslel, že mi nepadne. A on fakt padnul. Takže vezmu tenhle. Ale tak tenhle nestál houby, což je fajn, tak ho tam necháme. A co se mi ještě teda hodí? Prsten. Nějaký prsten by tam mohl padnout pěkný. Ča. 10. Další. Nechci tohle. Nechci. Potřebuji prsten. Za 15. Já už nemám zase peníze. To si budu muset vydělat, ty van. Tak ale když tam padá takových věcí, které se mi hodí, tak ještě aby ne. 328 na všechno nechci za 15 zub, sorry. Oh, 329 na všechno nechci za 15 zub, ale hezky, že to takhle padlo. Ale hodil by se mi spíš prsten, borci. Tak pojď. Zase za 15. Tohle mám lepší vlastně o jednu, tak to nepotřebuju. Tak pojď. za 15. Ty vole. Štěstí 1640, tak to nechci, díky. Zase za 15. Oni občas padají bez toho, že jo? Bez těch hub. 328, všechno nechci, ale díky. 330, všechno nechci, díky. 10, ty si vezmu. Tak, jeden si vezmu. Ty vole, dobře. Zase za 15. Tak, zase jeden. Tak, zase jeden. Já už si teďka zase jdu vzít prachy. Každopádně šálu máme, což je super. To se hodí a to je fakt jako lepší vodost, takže to bude i fajn na ten upgrade. Já si tady zase trošku vydělám peníze. Akorát, že tady utratím zase nějaký ty písky času, takže ten finální počet nebude úplně přesný, ale to nevadí. Teď mě tam padnou třeba. Tak 400 000 zlaťáků. Tak 450 000 zlaťáků. Milion zlaťáků, nice. Beru. 600 000 zlaťáků taky beru. Tak 800 000 zlaťáků taky beru. To prozatím stačí. Tohle prdel, to mi tam padlo. Tohle je na mazlíčka, tomu hodím sem. Čar obchod a pokračujeme v krasové jízdě. A potřebuji prsten, a fakt dobrý prsten. Říkám prsten. 10. Oh, yes. Yes, girl. But I want my prsten. 330 na všechno, za 15 zub nechci. Za 15 zub taky. Tak pojď. Věřím, 10 zase a zase tohle. Ty vole, 239 dní, ty vole. To už mám 328 na všechno a zase za 15. Nechci. Tak, beru tě, za 15, chtěl by to fakt ten prsten, no, ať tady nevyjedu 1000 zub, ty vole, a nemám nic, zatím mám jenom jednu věc, naštěstí s dírou, takže nemusím utrácet, ale hodilo by se toho víc, no, což je škoda, doufám, že to padne, zase za 15 zub, nechci za 15 zub. Tak, tohle beru a ještě prsten, prosím. A teď jsem ho překlik, to je jedno. No tak, už to nebaví tam házet ty lektvary, tyhle už to mám na strašně dlouho, já už je brát nebudu ty lektvary. Věřím, že do 260 dní bude další epic. 396 na všechno bez díry nechci. Bude další epic, takže nebudu muset brát. Zase za 15 zub nechci, tohle si ale vezmu. Není to špatný, ale za 15 zub to nemá smysl. Takže dokecám to, co jsem chtěl říct. Do 206 dnů určitě bude další epický víkend, takže nemusím zas kupovat a brát tolik těch lektvarů. To jsem chtěl říct, tak. Pokud tam nebude samozřejmě nějaký okřídlený, který nebude za 15. Já potřebuji tohle teda, si vezmu. Ale chtělo by to nějaký ten prsten, už fakt jako by to chtělo prsten. To 15. 10. Ty vezmu. Mě úplně líto přeskakovat prostě ty lektvary, jo, ale jde o prd. Tak. Prosím, ať už tam je ten prsten.
Už tam dlouho nebyl žádný epic a žádný prsten mi tam furt nepadá. No tak... Prosím... Neříkej mi, že tam ještě nebude. Prsten, všechny... Ale není za to. Není za... Houby, takže já ho vezmu. Ale musím si vydělat 8 milionů. Což by neměl být zase takový problém. No počkej. Takhle. Já už tady nemám jako moc toho, 8 z 11, takže možná to nebudu takhle utrácet, protože když pak budu chtít najít nějakou dobrou zbraň, a to budu chtít najít zbraň, a teď si vemte, že by taky nestála houby a taky by byla za prachy, tak já jako nebudu tady takhle šašit, já si to nechám. Kdybych měl jako 100 milionů, tak to není problém. Jenže já nemám 100 milionů, já jsem to všechno utratil za inteligenci. Takže si to nechám. Tak počkej, mazlíčko se, zase tady máme plno. Boom, boom, tohle zase prodám. Takže sorry, nechám tě bejt a fakt potřebuji prsten už. A bez diskuze. Tak. Nechci, já chci prsten, ty vole, to je takový problém. Prosím. Prosím, prsten. Hele, je tady. 396. Hele, já ho vezmu, protože stejně už tam lepší nenajdu. Koukejte. Vidíte? Vůbec. Ještě jen tak z legrace si to dvakrát, třikrát. Hele, bylo tam něco. 394 bez, mám. Vidíte, jen tak si to párkrát projedu a žádný lepší prsten tam stejně nebude, takže je to jedno. OK, takže máme šálu. Máme prsten. Máme tohle, co rovnou spláchnu. Tak, inteligence, výdrž, štěstí. Co mám na něm? 281. Počkej, co blbnu, když tam hodím to, co mám teďka na sobě. Tebe teďka tady, takhle rozstavím. Tak, vezmu si tam tebe a ty tady máš co? Tady to, takhle, jo. Vylepším tě kolikrát, jsi vylepšený třikrát, no tak tě vylepším třikrát, jestli to bude. Jednou, dvakrát, tak možná jenom dvakrát zatím, ne, třikrát. Tak, jsi vylepšený, tebe si nechám tady. A teďka tě prostě vyměním za toho v podzemí, tak. To by měl být velký skok. Boom, je. A tebe rozstavím, abych dostal nějaký, jo, přesně tak, OK, borci. Takže máme tohle, ten prsten, ty poleoši. Za 25, taky třikrát, A je tam 404, kolik mám tady? No ty vole. Tak životu možná míň, nevadí. Co jsem to právě udělal? Já jsem kokot. Když jsem tě měl dát sem, i když oni tam byli. No, teď už je to jedno. Ježíš, já jsem si to neuvědomil. No, tak to se stává, no. No je, no, to se toho. On tam se za chvilku bude další prsten. Takže vylepším tě třikrát, jednou, dvakrát. Třikrát, OK. Včera obchodě vás ještě to takhle pojebu trošku. Kolik si to? 800? Říkám, že... Server není dostupný. To je normální. To je úplně, to je vždycky. Vždycky, vždycky, vždycky. Tak už jsme zpátky, jsme ve zbrojírně. Co si vylepšíme tady? No jako upřímně... Jako chtělo by to asi všechno, no. Ale primární pro mě bude samozřejmě zbraň. Tak, jedem na to. Já věřím, že tady to bude rychlejší. I need some weapon. Mám útok 14.8, tak tady budou určitě lepší zbraně. Přemýšlím, jestli mám koukat jenom po epických nebo i po normálních. Ale oni to normální útočí víceméně všechny stejně. Ty vole, tato je ale. Takže asi jedu jenom po epických. Tak pojď. A mohly by tady být teda nějaký samozřejmě. Už bych si nezlobil.
A nějak si nechce, kámo. Prosím. Aspoň nějaká věc třeba. Mně to je jedno, jako. No nic, ty vole. Jako takových prokliků a žádný epik, jo. To není možný. No tak, ale... To mi ani neříkej. Takových prokliků a žádný epik. Ani jeden. Než nějaký první padne, jo. Nechci nic říkat, ale v tom čarobchodě jich teda bylo daleko víc. No fakt, že žádný. No tak já nevím, jako kolikrát tomu prokliknu, to by tam něco padlo. Druhá tady je. Tak co blbnou. 396 a ještě s dírou, no tak to je nádhera. No tak tyhle ty rukavice jsou paráda. Akorát, že budu muset teda najít trošku lepší drahokamy, protože tenhle drahokam, tyhle drahokamy. Oh, a hnedka další, ale naštěstí, tak to nechci. Sorry. Najednou to jde, viď? Tak. 398 bez díry. Já věřím, že mi tam padnou s dírou, takže já ho nechám bejt a jedem dál. Prokliknu, udělám trošku, takže to bude v pohodě. No a teďka přišla Marťa, víte, klidně pojď sem, jestli budeš to, jestli nebudeš vidět. Nebudeš vidět, když nepůjdeš k posteli. Ty jdeš k posteli. Tak musíš chvilku počkat. Se znovu sprchovala, víte. To by byl clickbait, ne, to by nebyl clickbait, to by bylo sledováno, že by se tady prošla nahatá. To teda. No, za chvilku to bude. A nebojíte co? Já dám Martě prostor. Borci, VR bag a máme tady zbraň, která se mi hodně líbí. Je o dost silnější, ale nemá díru, ale... Hele, u těch zbraní já přemýšlím, že to risknu. Protože... No... Tady fakt... Hele, 15 zub, tyve, mám jich nedostatek zlata. Aha, dobrý. Tak, ty vole. Jako jestli nebudu mít... Jako jestli jsem tady mám připravený Epic Week a nebudu na to mít prachy, tak se fakt naštvu. Tak, musím brát ty milionový úkoly, že jo. Takže tak. Takže to by docela naštvalo. Přemýšlím, jak se tady pak dá ještě sebrat peníze. Hleda tak, že prodáváš věci, anebo když se vylepším, tak můžu zkusit pak jít podzemka a tam vydělat docela slušný prachy. Uvidíme. Tak. Já už to asi dojedu. Ať prostě vím, kolik mám peněz. Tak. 600 tisíc. 600, takže tady je to jedno. Tak, tady je 500 tisíc. 10 milionů, aha. Milion. Nice. A jsme na nule. OK, borci, takže co dělám tady? Teďka víme, kolik mám přesně peněz. Ještě teda tohle prodám, protože to je zbytečnost. Tohle prodám, protože to je zbytečnost. A jo, tak ještě tady teda jahůdky. OK, 20, tak už nemůžu. Takže mám tady tuhle věc. Takže jsme na 13 milionech. Já to vezmu teda. A mám teda rukavice, zbraň, takže boty. No, ještě toho potřebuji hodně. Hele, boty. 394, ale zase bez děr. Ne. Tyhle už budu brát s dírou, to radši tady projedu nějaký houby a zjistím, jestli tam něco nepadne. Že myslím, že když to 25krát otočím, tak se tam určitě objeví něco jinečího, například s dírou, nebo aspoň v to doufám. Otázka, jestli to tak fakt je. OK, tak pojď. No tak, takže by ne. To by bylo docela pruser. Oh. A ta je hezká, ta se mi líbí. Ta, to i kdybych měl brát jenom vůči vzhledu, tak se mi fakt líbí. Ale zase nemá dí... Ale já ji vezmu. Stála milion. No ty zbraně jsou asi nejdražší, no. Tak počkej, já se tam nastavím tak, aby takhle. A tohle dám teda sem třeba. Abych to měl takhle vůči tomu, abych věděl. Tak. OK, tak pojď. Chtěl by to čestku nějakou. Rukavice mám. 396 a tady jsou 394. Nechci. Kolik stojí prodání? 600 tisíc, kdyby náhodou fakt potřeba prachy. Tak jako tohle můžu přímo prodat hned. Tak.
Tak pojď. Přemýšlím, kolik pojedu ještě věcí. V tom epiku, jestli ho udělám úplně celý novej, nebo jenom pár věcí. Tak zbraň mám, to je důležitý, tu jsem chtěl mít jako lepší. Rukavice a ta helma, to je naprosto luxusní. Ježíš, to je tak hezká. Ta se mi fakt hodně líbí. 328 všechno nechci. Tak, jenom ještě dojedem teda. Poslední, ale budu brát poslední věc, co mi padne. Jestli to je česka nebo boty nebo pásek. Je mi to víceméně fuk. Tohle to je pásek zrovna. A taky má díru. A tak to jo, tak to je super. Kachnička, to je super. OK, takže máme. Takže tohle nechám bejt. A teďka si tady teda udělám díru. Tak, tady si udělám díru. Super. Náhodou všechno samozřejmě na drahokamy inteligence, který mám slabý, protože tady mám 400. Takže to budu muset bohužel udělat tak, že tě vyměním. A mně se tady nechce vyndávat ten drahokam, protože to zničím. To bych jako mohl spíš jako naskillit tohodle jak svinčo. Když tady taky není špatný drahokam, furt lepší než mám teďka. 372 versus 374, já ho tam dám. A zničím tohle, vyjmu drahokam tady odsaď. A vyjmu ho za 10, protože potřebuju tohle, abych si to mohl vylepšit. Tak. Zatím to budu vylepšovat asi dvakrát, přemýšlím. Tak. To zbraň, no. Tak to je fakt jako dobrá, no. Tak jak to uděláme? Asi ho tam... Jak jsem na tom tady? Tady nemá vůbec. Ty vole. No ale když ji tam dám, no, tak mu to pěkně zvedne. Ale já nebudu mít drahokam, že? To je útok 1408 a tady 1408 s drahokamem. Ale já drahokam potřebuju. Takže se ti omlouvám. Se to zaseklo, že jo? Jak jinak? Ne, neseklo, dobrý. Ale prostě já potřebuju tenhle drahokam. To je fakt, to je o 80, jako to je hrozně moc. Takže vyjmu drahokam, bohužel. Pokud se mi tam objeví někde. Server není dostupný. Já nevím proč to dělá prostě. Nevím, jestli to dělá ten server, nebo to dělá můj internet, nebo to dělá můj prohlížeč. Nevím. Tak, už mám tady, co útok. Ty vole, o 200 litrů průměrně, tak to je hodně hezký. Tak teď si tě vylepším. Mám 7 milionů, to je nějak hodně, ne? Kde se to vzalo, ty vole? Tak po třetí. To by v tom případě můžu taky po třetí, tak. Hele, zatím to nechám třikrát a no vlastně ani čtyřikrát nemůžu, že? Čepice. Takže jdeme na čepici. Jak jsem na tom tady s čepicí? 374. Jo, to tam dám tuhle. Tak. A tady taky vezmeme drahokam a dám si ho k sobě, i když není tak dobrý, ale nevadí. Furt lepší než nic. Tak. Jo, dobrý, když to dost... Aha, tak mě tam přibydou, tak to je super. Tak to je super. A ještě rukavice tady. Jo, počkej, já si to rovnou vylepším. Tak jednou, dvakrát, třikrát. Tak ještě rukavice a to je samozřejmě jak jinak než taky na inteligenci, že jo? Takže se podíváme, co máš ty za rukavice, co to je. Tohle už je 300... Ne, tohle tam nedám. Tady je 413, to je 369, to je málo. To je velký rozdíl. Takže výjmu zase za 10, tak hodím to tam a vylepšíme. Vylepšit atributy. Takže třikrát. A tady potřebuji kolik? Na vylepšení atributů potřebuji ještě 600. Tak to uděláme jednoduše. Je tady... Tady to je za 2,5 míče. To je docela drahý. Dá mi to něco, když to tam rozstavím? 108, aha, to dává málo docela. A pak můžu už jenom jednu věc. Takže by to chtělo něco na 3 staty, že? Když tady máte na... I když tady jsou jenom na 2 staty ty věci. Když jsou na 2 staty, tak by vám to mělo...
Tak zkusíme tohle, je to za jednu houbu, ale tak co? Roste. Nejsiš není možné, what the fuck, když tam bylo jedna ještě. OK, no, tak nic. Taky můžu zase sky prodat, vole, se ztrátou. OK, každopádně, útok se mi zvednul o necelých 200 tisíc, životy se mi zvedly o 100 tisíc, o 120 tisíc, což jako není extra moc, ale uvidíme, jdem to zkusit, přemýšlím, že... Jak to tady mám? Upřímně, abych mohl tyhle ty slabý dát pryč, protože jsou fakt k ničemu. A nebo se podívat, jestli tady nemám něco s... No, tady mám silný, tyhle, docela 400kový, tyhle. Na obratnost, víc co, 400, 300. Hele, zkusíme vstoupit do věže. A jak si povedu. Tak, útok 3 miliony, tak ono to takový rozdíl nebude, si myslím. Ale aspoň něco by to být mohlo. 9. Ho, wohu, dobře. Takže byl poražen, tak to byl fofr. Akorát, že mi padly věci, co fakt jako nechci. Tak tohle to bylo jako 102 milionů životů, what the fuck? 19, 39, 19, 49. Jak chci, tak mu ubírá tenhle. 4,5 míče, dobře. 60, 49. Hele, necháme ho bejt, odjedeme to rychle. Ty vole, dobře, 57%. Protože za chvilku mi bude končit let's playážník. Takže stejně to pak pojedeme a o 4 miliony, takže to pak pojedeme příště a konečně příště bude větší šance. Tady to jenom tak jako se podívat, to asi nemá smysl úplně, no to ne. Tak ještě tady, tak 4 z 10, jak jsme na tom? Wow, ubral jsem přes 20 milionů, další 20 milionů, teďka jenom nějakých 15, teďka 20, takže tam je šance. Tady tak, o a hnedka na první, tak jo. OK, 6, na třetí pokus asi, ježíš, co to bylo, tohle, tohle a tohle si nechám na rozstavení na příště. No tak jo, tak jenom roztočíme doktora Abavua a zbytek pojedeme příště, každopádně, když se na to jenom rychle podívám, měl jsem kolik písků, 98, teď mám 209, to je fakt hodně. A jak jsem říkal, tohle se mi teda zlepšilo, ještě se to pak vylepším, takže se to zlepší ještě o víc, což je super. Tak jo, doufám, že se vám tenhle let's play líbil, pokud jo, budu moc rád, když hodíte like a mějte se krásně. Tady se mrkněte na další videjka a ahoj.